čau, čau. Takže Elichu, asi lepší návrat do základní sestavy, že si nemohl představit, nebo jak jsi dělal, co jak jsi dělal, hodno dělal. No, to určitě, začínám s ovým určitě. Ne, je to krásný a já si myslím, že dneska ten večer si můžeme užít, ale je ještě před náma 6 těžkých kol a do toho pohár, takže na oslavy bude čas až po tom 30. kole. A hrál jsem celku dobře, i když měl jsem asi od 60. už trošku problémy, protože ten zápas o rytmus mi chyběl, ale myslím si, že jsme hráli dneska jako tým a konečně jsme bojovali od první do poslední minuty a to si myslím, že v tom dnešním zápase rozhodlo a asi jsme chtěli o trošičku víc než Liberec. Co si myslíš, že vůbec se rozhodlo v tom zápase? Hráli jste perfektní pressing, breaky, co si myslíš, že bylo účinný, nejúčinnější? To, že jsme dali tři góly a navíc jsme měli ještě další příležitosti a je jenom škoda, že jsme nezrealizovali a nevyhráli vyšším rozdílem, ale pevně věřím tomu, že třeba Leo si to nechal do další zápasu. Čekal jsi, že byste tady takhle vyhráli výrazným způsobem? Tak po té masáži, co jsme dostali od novinářů, teď po Příbrami, tak to bylo hodně těžké, ale myslím si, že jsme ukázali, že jsme tým a samozřejmě je to jenom jeden zápas, nemůžeme z toho dělat velký závěry a musíme se nachystat i dobře na střelu na pohár. Tak jestli si vzpomínáte, my jsme tady hráli před rokem a půl, taky velice důležitý zápas, kdybychom ho asi nezvládli, tak možná nastaly nějaký změny. My jsme ho zvládli, vyhráli jsme a já bych to asi přirovnal k tomu zápasu před tím rokem a půl. Několika týdny, že je Sparta pořád čeká na zápas, ve kterém si chytne, je to třeba tenhle ten zápas, který by vás mohl. Jak jsem říkal předtím, je unáhlený dělat nějaký prohlášení, je to jenom jeden zápas z řady a my se už musíme nakopnout vnitřně, což se nám povedlo teď a doufám, že to přinese mi to do těch dalších zápasů. Vážím, já spíš jsem naštvaný, že jsme ten gol dostali, jo, protože to bylo po standardce a tam měli jsme líp obsadit ty hráče, já jsem tam měl jít asi do hlavy a ten gol jsme nemuseli dostat a nemusel se to tak zdramatizovat, i když v zápětí zase Krejda výborně využil to nedorozumění jejich a samozřejmě nepustit Liberec do žádný golový šance je výborný, ale jak jsem říkal předtím, nemění to nic na tom, že to je jenom jeden zápas několika. Začal ten tým zase řídit, bylo třeba znát, že to tomu týmu chybělo, takový ten hlasitá opora. Prostě. To asi není otázka pro mě, ale já už jsem takový a samozřejmě, když ten tým řídím, tak mám o to méně práce a jak středoví hráči Hužby, Mário Holek a Matějda, tak ty krajní se vydali a o to méně jsme měli práce vzadu my. Počítal jsi s tím, že ty ještě za Spartu zahraješ? Dobrá otázka, jak asi víte, jaká ta situace byla. Začínal jsem z nějaký pozice a to nemění nic na tom, že teď jsem odehrál jeden zápas, může se stát všelico, můžu tam vydržet a abych byl rád, kdyby to nebyl ten poslední. A když budeš upřímný, je to pro tebe satisfakce? Ne, tak tohle slovo bych vůbec nepoužíval. My jsme manšaft, dneska se to ukázalo a vlastně tam může naskočit kdokoliv a že jsem dneska naskočil já, tak trenéři se odhodli k této změně a zaplať pánu to vyšlo. Krkem to máš od koho? Z první půle, nevím, kdo to střílel, tam jak se to odrazil před bránu a asi nemyslím si, že to udělal na schvále, bohužel to takhle dojel a druhou půli musím říct, že mi bylo hrozně špatně. No. No, z toho nějak mám asi možná trošku páteř, trošku hybnuto, že mi bylo špatně, trošku od žaludku, chtěl jsem trošku zvracet i druhou půli, ale musím poděkovat klukům, my jsme to takhle zvládli a že Liberec jsme nechali moc chodit do šancí. Ty jsi před tím kolem tam vyboxoval ten míč a asi se už potom stačil vrátit na tu hlavičku, jak to byla ta situace? No, nevyboxoval, já jsem se k tomu nedostal, to hlavičku a Leo Kveuke a tím, jak jsem ho trefil, jak jsme se srazili, tak to dal zpátky před bránu a takový smolný gol pro nás, ale a naštěstí už to Liberec potom neukázal utočit. Přes pár vás potom střetu se nechal vystřídat?
Ne, já jsem ještě o poločase mi bylo dobře, ale pak jak jsem seděl chvilku v kabině v teple, tak se mi začala motat hlava, ale trenér říká, že to vyzkouším, a tak 15-20 minut ještě mi nebylo moc dobře, ale pak už jsem se z toho dostal a ten konec už byl v pohodě. Komunikovali jste během do druhé půlky se střídačkou s trenérama, jestli no, se vám... Spíše s doktorama, kteří když přišli za bránu se mě zeptat, jak jsem na tom, tak jsem jim říkal, že ještě není to úplně top, ale... Chtěl jsem to dochytat a pomoct klukům. No. Ten výsledek 3-1, jak vidíš v tom souboji o ten první líček? No, dostali jsme se předně, no, takže pro nás super výsledek, ale pořád je 6 kol, dokonce máme bod náskok a no, teď, když všechno vyhrajeme, tak titul bude náš. Myslíš, že to byl pro tebe nejtěžší zápas za toho své působení ve Spartě? Já si myslím, že ano, ještě po tom minulém týdnu, když se mi to nějak celkově nepovedlo, tak jsem z toho byl celý týden tak nějak trošku špatný a dostával jsem se z toho a jsem rád, že po tom minulém výkonu jsem dneska zachytal tak, jak jsem zachytal a že jsme to zvládli vítězně. Říkal jsi ten druhý střed, potom z druhý kvůli s Debrem? No, to tam šel agresivně a bohužel já tam nemůžu jít nohama dopředu, že to šel oběma nohama dopředu a trefil mě na břicho, no, takže pak jsem mi omluvil a jelo se dál, ale zase pak jsem chvilku o sobě nevěděl. Já jsem takový zápas, kde jsi vlastně třikrát dohráli, že jo, kdy byli čáci. Ještě první půli tam byl. Ještě tam do mě, myslím, letěl Breznaník, ale tak nějak to jsem asi od něj čekal, že vím, jak hraje celou sezonu, jakým stylem se prezentuje, takže ten kontakt se tam čekal, ale asi možná měli pokyny takhle do mě chodit, ale... No, zvládli jsme to a některé ty zákroky byly sice trošku záludnější, ale takový je fotbal a byl to boj o první místo, takže s tím jsem musel počítat. Vyčítáš si ten gol, protože si říká, když ty gol mal v bráně, že tam se Leo mi řekl, že mi nerozuměl. No. Ještě v kabině mi říkal, že mi nerozuměl, takže tam to spíš bylo o tom, že to prostě chtěl hrát, já jsem to chtěl hrát taky a bohužel jsme se srazili a dopadlo tak, jak to opadlo. No. Ještě kluci potom, nebo Láďa přidal třetí gól a už jsem věděl, že už to dohráme. Říkáš dokonce 6 kol, nic není rozhodnuto, nicméně byl ten zápas pro Spartu psychicky důležitý, myslíš, protože dostali jste se zase na první místo, moc se vám třeba před tímhle zápasem nevěřilo, tak úplně, tak jestli po té psychické stránce je takovýhle nakopnutí hodně důležitý. Tak já věřím, že nás to nakopne, teď máme ještě těžkou sérii, máme doma Teplice, pak jdeme do Boleslavy zase a máme v tom ještě dva zápasy poháru s Jabloncem, takže... Ta série pro nás bude teďkom těžká, ale věřím, tady ten zápas nás nastartuje. I ty dva dny, co jsme pobyli spolu v Řízkách, tak nám určitě pomohli a dneska to bylo vidět a doufám, že tady těma výkonama se budeme prezentovat až do konce sezóny.